Podzim je nejvhodnějším obdobím pro výsadbu stromů. Odbor městské zeleně to moc dobře ví, proto se také už připravuje. V rámci náhradní výsadby zapokácené dřeviny a také na doplnění stromového patra ve městě plánuje vysadit v různých lokalitách 110 alejových stromů. Vesměs se jedná o původní druhy dřevin, jako jsou buky, duby, borovice. Z těch ovocných i neplodící jabloně nebo třešně budeme sázet. Takže to je, co se týče obecně plochy města Zlína. Kromě tohoto budeme vysazovat 58 stromů v Gahurově prospektu, tedy pod památníkem Tomáše Bati. Tady totiž došlo v roce 2018 k pokácení celkem 48 kusů dřevin, které vykazovaly zdravotní problémy. Ve čtyřech případech se jednalo o kompoziční záměr z důvodu otevření průhledu na Baťův památník. Nutno říct, že to je velmi citlivý prostor a je pod ochranou památkového ústavu v Kroměříži, takže jsme museli konzultovat i sortiment druhů, které se tam budou vysazovat. A došli jsme celkem k pěkné shodě. Tam ctíme ten původní Gahurův plán, nebo tu jeho myšlenku, že vlastně ty jednotlivé dva pásy po krajích Gahurova prospektu mají symbolizovat prostup lesa, který je na svahu nad památníkem postupně dolů do města. Vybrány byly dřeviny jako sloupovitý javor, habr, borovice, vrba převislá, okrasná jabloň a třešeň. S výsadbou stromů souvisí také aktualizace jejich zdravotních posudků ve vybraných lokalitách města. Zveřejňujeme to na webových stránkách v té části Stromy pod kontrolou. A tam je naší motivací to, abychom hlavně v těch nejfrekventovanějších místech měli stromy zauditované, zkontrolované, jestli jsou bezpečné, co se týče pádu větví nebo případně zdraví celkového stromu. Takže toto všechno hodnotíme. V systému je zaneseno více než 10 000 stromů. Letos na podzim je také nutné provést inventarizaci dřevin na nových plochách a revizi již dříve hodnocených.